Hezký den, jmenuji se Jaroslav Šafařík a zdravím vás z bydlení na doporučení. Stále častěji se potkáváme s majiteli nemovitosti, kteří chtějí získat za svoji nemovitost co největší tržní cenu. A my hledáme způsoby, jak toho dosáhnout. Náš standardní způsob práce je, kdy získáme pro majitele nemovitosti větší tržní cenu, je to, že nemovitost naaranžujeme, připravíme, odosobníme, dodáme nějakou dekoraci, případně dodáme další věci, kdy získáme větší atraktivitu této nemovitosti. Nafotíme kvalitním foťákem, uděláme videoprezentaci. Ale v některých případech se dá využít i další způsob, jak získat za svoji nemovitost větší cenu. Ptáte se, jaký je ten způsob? Řeknu vám příklad z praxe. Loni jsem se setkal s majitelem nemovitosti, který prodával vícegenerační rodinný dům za 5 milionů korun. Nedařilo se to prodat. Poté jsme našli způsob. Vyčlenili jsme jednotlivé bytové jednotky, přizpůsobili dům, aby se dal využívat jako oddělené byty a na katastru se vše rozdělilo. Ve finále se tato nemovitost prodala po jednotlivých bytových jednotkách přibližně po 2 milionech korun. Díky tomu získal majitel nemovitosti přibližně o 1 milion korun více. Byl velmi spokojený. Druhý příklad, který mě napadá z praxe, je, když jsme majitelce nemovitosti prodávali dům v Praze s pozemkem přibližně 800 metrů. Naráželi jsme na problém, kdy kupující nebyli ochotni platit za dům v Praze s tak velkým pozemkem. Proto jsme zjistili na katastru a na jednotlivých úřadech možnost přímého rozdělení. Došli jsme k závěru, že by bylo možné využít samostatně pozemek i jako stavební parcelu. Proto jsme nechali rozdělit a geodetickým plánem zaměřili dům s malým pozemkem a stavební parcelu zvlášť. Ve finále tudíž majitelka, když se obě nemovitosti prodaly, získala minimálně o milion korun opět víc. Byla také velmi spokojená a byl to efektivní způsob, jak získat za svoji nemovitost ještě větší tržní cenu, než kdybychom to prodávali v celku. Věřím, že některým z vás jsme teď možná otevřeli oči a ukázali způsob, jak za svoji nemovitost získat ještě víc peněz. Případně se s námi poraďte, rádi vám v tom pomůžeme a najdeme společně efektivní způsob prodeje. Mějte se fajn a těšíme se na vás.